Zdejme lidi, já jsem vás ze Skyper na serveru Hypixaru Sonce Mod a jsem zde na mapě Nomade. Už zbáně, z první časy jsem dostal hodně dobrý věci, takže doufám, že to bude tak nějak nadále. Jo, úplně krásná, mám full diamond a nemám žádný projektile, no to je jedno, snad nebudu žádný potřeba. Čo, tady ten týpek mě tady ohrožuje, dobrý, nech mě bejt, prosím tě, já bych šel na mate, nebo ty pojď taky na mate a já tě zabiju, protože byste jinak tady docela dost prudil. Hej, plánuji už tak nějak skočit, já bych klidně si sebral vás dva hlavně, abyste nějak nezdržovali. Půjdeš nebo nepůjdeš? OK, to byl hezký double hit, to musím uznat. A ten... OK, on měl speedku, aha. Ne, počkat, what? Já to... Počkej, do... Aha, oni tady jsou čtyři ostrovy, já jsem říkal, že to je nějaký podezřelý a dost divný. A ty mě prosím tě nech, jo? Dobře, ten je extrémně otravný, tak já to prostě rašnu. Tamhle česka nevybraná, takže tady tu si pro ní si půjdu prvně. A potom uvidím. OK, nádhera. To jsem si vůbec nevšiml, že to je teďka 5 perel, takže super, takže bych to viděl jako easy win. Easy win, takže ještě takhle skočím si takhle nahoru, abym to tam ten pán nesebral. A sponu si tady toho, už jsem jde. Tak pojď sem. GG. Skeleton. To si konec spolu, mohu ho odbrnit, a teď si nechci zatím. Tak mi nějaké lepší věci na to, hele, mám při tomu OP anvilku. Nebo že bych si udělal nejvíc OP skeletona. Mám chestplate dobrý, tady to mám dobrý, tady to mám dobrý, tady to mám dobrý, nemám kalhoty. Tak jsem bez kalhoty, ten týpek mě spamuje, což mi nějaké strany nevadí, ale zabil mi ho blaze. Tak jsem, jo, tady mám kalhoty nějaký. Tak a ještě dobrý meč mu musím dělat. Ještě dobrý meč mu musím dělat, takže si udělám šápne z dvojku, se taky hodím. Ha, oni tady jsou kalhoty, nice. Takže sem hodím tady to, až to takhle posunu. Vem si ty kalhoty, jo, nádhera, trošku mu teda bugujou boty, ale toho nezastaví, tak. Hodně není speedku potom až byl fightu, takže bude nepřemožitelný skeleton. A prostě mu bugu, jak mu bugu ty boty. Musím je, no to je jedno. Tak, mám 9 perera, takže prostě jenom tak nějak to všechno pozabíjať. Sem to hodím. Skeletone, a sundej ho, na něj. Na něj. Na něj, sundej ho, to dáš. Utíká před skeletonem. Ach jo, ne, tak já chtěl, abych si zafightil, dobře. Tak, tady to vypadá jako slabší, silnější článek tady těch lidí dvou. Takže zabiju nejdřív jeho a on očividně bude hrát takhle, dobře. Tak já se na něj prostě portnu a teď jsem se portnul mě špatně, ale já mám dobrý věc, takže těsně takhle, kdy zabijem takhle v díře, takže to je celkem jedno, počkej. On mě malé docela, on mě malé fakt zabil a můj skvěl ten je pořád tady. To, ten fight nějak extra netrápil. Počkej, vezmu si jabko. A kdo mi teď spamuje? Aha, počkej, nech mi ho skvěl ten, jo, já budu bránit vlastním tělem. Žádný takový, on má vlastně projectile protection, ale pořád, ale teď jako nás budu spamovat dva, jo. Jako 12 teď budu spamovat, dobře. Co kdyby se prostě portnul sem, dejme tomu. A zabil ho. To zní celkem dobře. Sklad nesundej ho. Sklad nesundej ho. Ne, nezabij mi ho, umři. A? Ne, tak je pořád. A co, budeš dělat něco, spadneš teď do vejdu. Nespadne. Já jsem si myslel, že spadne kaří. Můj sklad tam pořád žije, ale řekl bych, že tam je docela blbě. Čack. Poison by teoreticky měl sklad tam healovat. A nebo to nedělá nic, to je jedno. Tak. Ale teoreticky jo, takže ho takhle hezky vyhealuju. Speedku navíc nemám, což je špatný. Pořád dva hráčové, takže aspoň jeden kill by ten skeleton nemohl mít, jakože jeden kill mi přijde celkem realistický. Tak, já bych teď ideálně, protože je zastavený, já teď asi, a jeden týpek umřel, takže už tady mám jenom jednoho, já se takhle hodím na tebe speedku a portnu se dejme tomu takhle, to bych mě trefil teoreticky. A pokud ne, tak to bude špatný. Jo, to jsem trefil a sundej ho. Pojď, ne, tak blízko byl, no nic, tady GG. Tak, já můžu na další hru, bohužel, tak se pokusím tady tu hru udělat OP skeletona, když na tady mapě nějak moc extra nevím, teoreticky, kdyby měl mob Depstrinder, tak by mohl být hodně OP, ne? Tak si vezmeme Salmona, akorát to ještě nejdřív musím najít, tady mám Salmona, takže tak. Bude tam nějaký Java Brain 63. level, což znamená, že to asi nebude úplně největší pleb, což je docela problémový. A to se dá dělat. Tak, teď mi nějaký věci z začátku, ideálně ještě kalhoty, ty bych docela ocenil. Kalhoty, jo, mám kalhoty, nádhera, ještě stejně si vezmu, chestplate mám taky dobrý. A můžu na něj tak nějaký jít, aby tady už nějak nepřekážel, protože by překážel, tak to bude špatný. Aby mě teď začal otrovat, pořád tady to zalil vodou, protože why not. Ha, mu tady chtěl opálit, jo. Zrovna ta voda se vyplatila docela. Tak, tebe zabiju, dej mi tvoje věci a já vypluju nahoru teď docela obtížně, protože nahoru se plave docela pomalu a špatně, ale vydal jsem to nějakým způsobem. Já už bych ty jumpoval, ne, to se mi nějak extra teď zrovna nechce.
přece jenom pořád nějak extra rozhraný nejsem. Teď ta hra, co byla předtím, tak to byla moje dneska druhá hra, tu první jsem úplně pomrvil, takže... Ale jako včera jsem aspoň hrál, aspoň jsem zase tak dlouho nehrál drohu, teď nějak bych to řekl, do západu, no to je jedno. Prostě jsem nějakou dobu nehrál Minecraft, kratší dobu než normálně, takže nejsem zase takový úplně největší pleb, když přesto jsem docela pleb. A ty nemáš vůbec žádný věci, to sem vůbec lezeš. Možná chceš získat lepší věci, ale to nefunguje prostě. Máš špatný věci, tak už jsi mrtvý na pořád. No, nějakého skeletona, ok, to bylo odkaď. Tady to odkaď, to odtačko možná bylo, možná taky ne, ale prostě umřeš. Dej mi nějaký věci. Dostanu prosím nějaký ender perlit, nebo ideálně třeba toho skeletona, aby se hodil. Aha, už na poslední tři lidi, tak ty. Ty jsi teď ten, co tak bude pořád jít dokola nahoru, dobře. Tady ty dva na sob... OK. Úplně v neideální chvíli mi vypršela speedka a teď kvůli tomu umřu, ježišmarja. A teď jsem spadl úplně sám od sebe do vejdu, takže vykoukni a já ti trefím tu hlavu. Ne. GG. Tak. Tam ten týpek spadl do vejdu. Dobrý. Tak. GG. A můžeš dát další hru. A vypadá to na mapu Memorial? Myslím, že by to měl být Memorial, pokud ne, tak se mýlím, protože to dával smysl, když není, no to je jedno. A asi si vezmu jiný kit, protože tady stejně tak nějak nebudu skeletoni, nebo teoreticky, kdybych to celý zadal, ale asi ne, já si vezmu armor sniffa a budu tak nějak zase hrát normálně, tak. Akorát by mi to ještě mohlo dobrý, to portlo, hele. Chestplate nádherný, ideálně ještě nějaký dobrý meč nádherný, mám dokonce dobrý meč. Helmunák nepotřebuju a nemám kalhoty, což je absolutně příšerný. Já to nejde prostě hrát bez kalhot. By měli dát nějaký update, kdyby prostě kalhoty měl dostávat každý, ale... Co tak je? X let! Děláte ze mě srandu! Já jsem to přeskočil! Já jsem to prostě takhle přeskočil a... Dobře já, wow. Už jsem si myslel, že by to video mohlo být bez prohry, ale očividně nemůže být bez prohry. Krásný dvě výhry jsem si dal a teď jsem to tak podělal. A tady ta mapa taky není nějak zrovna moje oblíbená, takže pokud na této mapě nedostanu dobrý věci ze začátku, tak jsem docela dost v háji. Kdybych si vzal nějaký kit, který by mi dal výhodu, aniž bych neměl žádný dobrý věci, že bych si za to bych se mohl vzít. Farm rád, že bych všechny uspamoval. To by teoreticky mohlo jít, kdybych nedostal kalhoty a kalhoty jsou nejdůležitější item, takže vezmu si farmera a chestplate se dá teoreticky potom získat na midu, takže si rychle diluji celý ostrov a pak jít na mid, to by zní jako dostat dobrý plán, tak ano, říkal jsem rychle diluji ostrov, chestplate mám, taky jsem spokojený a ještě boty prosím, jo, to se, zrovna se to vyplatil, vidíte, nedostal jsem kalhoty a zrovna jsem měl jeden kit, tak, teď jsem pokojil, co se mi tady dokdy stalo, teď ještě tady ten skok skočit, což by zase takový problém neměl být. A tady to je trošku větší problém skočit, dobrý, to taky nebyl naštěstí nakonec nějaký extra problém. Takže jsem na midu mám docela slušné věci, takže teď akorát nějak zbytečně neumří. Tady to týpka bych měl zabít v pohodě, takže ten je mrtvej. A tady to týpka taky zabiju v pohodě, takže ten je taky mrtvej. A tady to týpka taky zabiju v pohodě, takže taky mrtvej. Někdo další, tady ten týpek jde další. Tak pojď, ne, nikam nebudeš vykat, dobře, tak pojď sem. A ty mám malo hápek, ale já bych nechtěl být vyklínapovaný, takže umři prostě. A kdo další? Ty očividně nechce se mít, tak já si vezmu tady ty kalhoty, vezmu si perly, 5 perl, nádhera. A že bych ti proti tomu takhle schodil? A? Mám něco bez skeleton, jo. Málo co byly věci, taky dělal se tady ten challenge, nebo nevím, prostě mu random dal si věci. Tak, co teď můžu udělat? Tři hráči, takže bych to viděl na rychlou hru, ještě se tady dolutím. Nějaký chestplate, to mě nějak se nezajímá. Nemám boty, no to je celkem jedno taky. Tak. A jinak to je vylutěný, co to koukám, dobře. Tak ten týpek vypadá, že by sem chtěl jít. Docela agresivně by sem chtěl jít, takže já si počkám, až tam půjde. Ale počkat, what? OK, teď trošku zneužití budu, OK. On má, what? On se prostě a mě to teď úplně laglo, tyjo. Lag spike, jak něco. Tak, můžeš prosím tě umřít. Dobře, on mě docela dává jak něco, on má speedku ještě k tomu, dobře, tak pojď. Pojď, už se to, OK, dobře, pojď sem. Pocem, ne, nikam utíkat nebudeš, proti spadni. Ne, jak já si s ním napadu, dobře. A tak uděláš co? Okay, ty mě štveš hodně, a tak uděláš co taky? Řekni, ty nemáš kalhoty, takže jsi mrtvej a ty jsem vůbec nalez. On má knockback, ale já očividně knockback nedostávám, protože mám očividně hacky, protože jako co to bylo, proč jsem nedostal knockback. OK, teď jsem to podělal, a je mrtvej, takže super, já jsem neskočím, protože tam je jenom sled, takže ten mě zablokoval, nemám nějakou speedku, že bych se naspeedoval, nemám bohužel. Tak já jsem se poněl tady ten regen, protože už mám malo hápek, protože už mám ubráno, takže nevím, jestli snad měl být v pohodě s kletonama taky toho mrtvýho. A tady to na mě nějak extra nebude zabírat, takže. OK, tak bude zabírat, ale já mám perly, takže ten zabere prostě. Tak, umři, dobrý, jsi mrtvý, to je hlavní. Tak, ano, sami, že jsem L, GG.
Tak a poslední Mind Wars God, který netuším absolutně kde je. A tady je, jaký má věci. Ne, nechám ho, ok, tak už jsem ho nenechal. Umřel na full damage asi na půl bloku, dobře. GG. Takže to mohlo být všechno, tady to vydat, doufám, že se na to líbilo. Můžete dát teď komentáře, lajky. A teď jsem po dlouhý době uploadnul dvě videa za dva dny. Což je docela příšerný, že jsem to neuploadoval, ale pokusím se snad teď zase to bude normálně. Vím, že jsem to už říkal předtím, ale pokusím se fakt dělat ty daily uploady, protože why not. A ahoj!